Ahoj, tady je Tomáš z VoIP AI a v dnešním videu se podíváme na naši obrázkovou funkci, náš obrázkový model nahrazení neboli model replace. A v kostce funguje tento model tak, že vy nahrajete obrázek, to vidíte tady na tom videu, co máme zobrazené, vy nahrajete obrázek a potom za pomoci jenom slovního promptu, slovního příkazu textového, píšete, co chcete na tom obrázku vyměnit za co. Umělá inteligence potom zvládne ten obrázek naskenovat, zjistit vlastně, kde je ten objekt, který vy jste popsali, no a následně ho vymění za to, co vy zase napíšete. A základní informace, včetně informací, k čemu to je dobré, čemu se to dá například využívat a klíčové vlastnosti najdete přímo u nás na stránkách, sekci produkty, obrázky, potom AI nahrazení, takže určitě doporučuji se na to mrknout. Jakmile to budete mít zkontrolovaný nebo pročtený, můžete se přesunout k nám do aplikace a to konkrétně do sekce obrázek na obrázek. Hned první model už je zvolený, tady ten model replace, který my aktuálně řešíme. Tady vidíte nějaké další otázky, kdy jsme prohodili kočku za králíka, robot na T-Rex a tak dále. Můžeme si rovnou třeba tuhle ukázku vyzkoušet, kdy já nahraju teda obrázek kočky, zadám, co chci měnit, to znamená, chci měnit kočku a zadám například z toho T-Rexe, za co ho chci vyměnit, za co jí chci vyměnit, pardon. Kliknu generovat a pokud jenom počkám na výsledek. Tak, máme tady výsledek. Kočka byla prohozená za T-Rexe. Můžeme zkusit něco trošku složitějšího a prohodit například vodu. To znamená, že tady v pozadí je voda, takže my zkusíme dát voda, prohodíme ji třeba za lávu. Tak, a vidíte to, že tady je nějaká supka s lávou, tady už není ta kočka u moře, ale u nějakého vysklého lávového koryta. Můžeme prohodit stouny, můžeme prohodit písek, a zkrátka, co vás napadne. Já se podívám ještě tady po nějakých dalších ukázkách. Tak a ještě zkusíme jednu věc, třeba tady nahraju obrázek medúzy, takže prohodíme medúza za, co jsme mohli dát, motýl. Tak, tady ten obrázek se teda hodně povedlo, takže tady mám medúzu, motýl. Obrázky si pak můžete stáhnout. Já mám jenom zobrazený ten poslední, takže ten je prostě paráda. Je tam nějaká pliška zobrazená. Obrázky si můžete stáhnout a pak s nimi nějak následně nakládat a dá se to využít pro takřka jakýkoliv použití. Můžete si prohodit modrý oči za červený oči, můžete si prohodit v bytě televizi za obraz nebo cokoliv jiného. Takže představivosti se meze nekladou. Já děkuju za pozornost, věřím, že se vám tahle funkce bude líbit. Za mě je to jedna z nejzápalnějších, nejpokročilejších, co aktuálně nabízíme a budu se těšit zase v dalším videu.